poslechnu si někoho, nějakého dobrodruha a mají třeba pocit, musím dát výpověď v práci, musím někam jít na rok, jo, jinak prostě nic nemůžu zažít. Najít v sobě tu sílu, zbalit se, zavřít za sebou ty domovní dveře a jet. Tak ahoj, zdravíme všechny z mílové konference Rising Shine. Teďko tady mám akorát Hanu Machlovou. Hano, ahoj. Ahoj. Taky jsi k nám přijela s tím, jak cestovat levně a jak by mohl cestovat každý. Který s takovým malým návodem. Určitě, já jsem přijela se svojí knížkou do světa. Podtitul má cestujte nějak často. A ačkoliv dneska se hodně omílá to low-cost cestování, tak já nejsem zase si člověka, který by až tak lpěl na tom, aby jsme cestovali za co nejnižší peníze, ale lpím na tom, abychom cestovali, abychom si opravdu dovolili v hlavě, prostě to nastavit tak, že opravdu jedu a přizpůsobím svoje momentální finanční anebo časové možnosti tomu, abych někam mohla vjet. Jasně. Tak to vnímáš v kontextu s Českou republikou, je přece jenom vzhledem k dějinám, co se tady dělo, jsou lidi zvyklí spíše jít na chlapku na víkend, než aby si na víkend zaletěli někam a poznali kus světa. Myslíš, že jsme tady spíš jako zase lidem nechce cestovat díky tomu, nebo že je to něco jiného? Určitě to pohodlí hraje nějakou roli, ale já si naopak myslím, že Češi jsou dostatečně akční národ a hlavně už jenom to, že tady existuje spousta cestovatelů, spousta cestovatelských festivalů, tak je jasné, že i spousta lidí se o tohle zajímá. Jenom možná nevědí, že jsou tak blízko realitě, jo? Že pořád ještě žijí v tom, že jako poslechnu si někoho, nějakého dobrodruha a mají třeba pocit, musím dát výpověď v práci, musím někam jít na rok, jo? Jinak prostě nic nemůžu zažít a nemůžou si prostě převzít do svojí vlastní reality, že opravdu můžou uskutečnit aspoň něco, no? A já jsem právě ten člověk, který jim ukazuje aspoň něco, prostě vždycky běž aspoň na nějakou malou cestu, ale cestuj a něco poznej, než prostě jenom aby cínili a odkládali to na nekonečno. Čeho cím zouhlasím? To se stává hodně lidem určitě. Čekají, pak si nikam nedostanou. Myslíš, že je to způsobený tím strachem z toho neznámého? Nebo že vyloženě jenom nemají dostatek informací na to, aby třeba vycestovali? Já znám lidi, kteří mají ohromné množství informací, mají doma cestopisy, knížky, úplně mají nastudované mapy a přesto prostě nemůžou udělat ten krok a opravdu vyjet k té akci. Ale myslím si, že by měli v sobě najít odvahu, prostě zlomit to a říct si, jako tohle to není podstatné řešit. Jo? Není podstatné řešit, pojedu nebo nepojedu. Mají si říct, pojedu a hotovo. A ono to nějak dopadne, protože to vždycky nějak dopadne. Co máš na to základní radu? Co je nejdůležitější ta část toho, je to ten nákup té letenky? Nebo první naplánování toho výletu? Ty první nevíš, kam jedeš, nebo jdeš cílíš na ty letenky? Jak kdy? Já někdy mám, já říkám, jedu podle touhy, to znamená, že já chci fakt něco vidět a tak už nastavíš ty radary, že si hledáš, jo, kdy ti tam padne dobrá letenka a tak. A nebo jedeš podle ceny, jo? Já jsem třeba viděla letenku za 7,50 euro Bratislava Kluž, jo. To je Kluž, jo? No. Prostě kdo se zajímá o fotbal, tak jako nevím, taky nevím, kdo to je. To je rumunské město, to je jako fotbalistí vědí. Jo, jo. Takže to, a nakonec zjistím, že to je úplně superové studentské město, kde je Oktoberfest, jo, tohleto. Takže nechám se překvapit, takže já beru to i z té stránky, ale pro mě je fakt hlavní ta akčnost, najít v sobě tu sílu, zbalit se, zavřít za sebou ty domovní dveře a jet, protože toto je to nejtěžší, co lidi vlastně musí překonat. No. A co pro tebe znamená cestování, když vidím, jak o tom energeticky vytrať, co pro tebe znamená, co ti to přináší? Tak pro mě to je život, jo. Já si nedokážu představit, že máš v životě jakoukoliv lepší činnost než cestování. Jako co je lepšího než tohle? Jako jíst nebo setkávat se s kamoškama? To se dá hezky spojit, kavárně, jo, samozřejmě. Přesně tak. A já i říkám, proč třeba oslavujete, já už jsem 40. A já říkám, proč prostě oslavujete 40. někde v hospodě? Proč nejdřív nejedete s někým na nějakou cestu, na nějaký výlet a tohle si budete pamatovat? Já si cestě si opravdu člověk pamatuje. Už si nikdy nebudeš pamatovat, co jsi dělal 2. březnový víkend roku 2017,
Ale když to byl druhý březnový víkend roku 2017 v Barceloně, tak si zjistuješ pamatovat, že jsme tenkrát byli v té Barceloně. Takže je to i to utváření těch vlastních vzpomínek a i o tom, že mám pocit, že žiju. Jo, že prostě já mám tady ty možnosti, co by za to dali naši předkové, kdyby měli, to není jenom o těch otevřených hranicích, ale i o tom, že my máme teďka tu levnou dopravu, že my máme internet, kde si můžeme všechno nastudovat dopředu, my víme v podstatě, do čeho jdeme. Jo, toto kdyby věděl nějaký moje babička, jo, kdyby byla mladá, tak určitě by řekla, no vůbec nebuď doma, jeď. No jasně, to měli možnost jít na pěší túru. Možná autobus, nevím to tak. Takže závěrečná rada pro lidi, kteří váhají s cestováním? Prostě neváhejte. Zavřete za sebou ty dveře a věďte. A uvidíte, že nikdy nebudete litovat, že jste to udělali. Jo? Tak to sami slyšíte. Tak díky moc za rozhovor. Děkuju.